Přerovský drogista Bohuslav Jordán nechal vystavět svůj obchodní dům v té době na významné komunikační ose města. Hlavní severojižní silniční tah vedl od Šířavy přes Žerotínovo náměstí, Vilznovu ulici, horní část dnešního Masarykova náměstí Mostní ulicí přes železobetonový Tyršův most. Ulice ale nebyla pro narůstající provoz uspůsobena. Na počátku 20. století se dopravní situace v těchto místech výrazně zhoršila. Mix koňských a kravských povozů, cyklistů, chodců a objevujících se aut komplikoval život jak obyvatelům, tak projíždějícím. Přestavba místních domů proto musela respektovat potřebu rozšíření vozovky a hranici nově stanovené uliční čáry. A zdejší starší, často vlastně nízké domky zasahovaly před tuto uliční regulační čáru a vytvářely vlastně v podstatě takové úzké nepřehledné zákoutí. Proto v podstatě tato ulice musela být od roku 1924 vedena jako jednosměrná. Částečným napravením této situace se stalo právě postavení Jordánova obchodního domu, který v podstatě už tu novou regulační čáru respektoval. Tento prostor byl vždycky poměrně komplikovaný k zástavbě, protože jakýkoliv stavebník si musel požádat o povolení silniční správu. Stavba Jordánova obchodního domu byla v té době prostřed města něčím mimořádným. Centrum Přerova i přes tehdejší přestavbu a renovaci postrádalo moderní stavby ve funkcionalistickém architektonickém směru. A právě Jordánov obchodní dům, který v roce 1931 začala stavět místní firma Karla Kovaříka dle architektonického návrhu zdejšího architekta inženýra Roberta Motky, přivedla trošku takového moderního ovzduší i do této části města. Robert Motka, již tehdy významný a dnes oceňovaný architekt, vyprojektoval na nepříliš velkém prostoru zajímavý, na svou dobu moderní třípodlažní objekt. Původní velkolepé plány však byly stavitelem Karlem Kovaříkem redukovány. Novostavba byla účelně řešena tak, aby pojala i bytová zařízení ve druhém patře. Přízemí nabídlo obchodní místnosti, drogerii, chemickou čistírnu a prodejnu hedvábí. V prvním patře novostavby se usídlila Jeřábkova kavárna. A ta kavárna vlastně ve své době byla pro Přerov něčím unikátním, protože město postrádalo takovou tu moderní kavárnu, takového spíše velkoměstského druhu, která by sloužila k setkávání kulturních vrstev obyvatelstva. Celý ten areál se vlastně sestával z hlavního sálu, ke kterému byly přistavěny, bohužel už vlastně v jeho sousedství se nacházely dvě menší místnosti pro hosty, a to dámský salon a herna. Ta herna sloužila samozřejmě pro hry nehazardní, protože ty byly pochopitelně zakázané, a k dalšímu kulturnímu vyžití vlastně sloužila i vyvýšená galerie pro hudbu, takže se tam mohly pořádat pravidelně i koncerty. Jeřábkova kavárna se po otevření v dubnu 1932 stala velmi oblíbeným a navštěvovaným místem. Kromě společenských setkání u kávy či likéru, kavárna nabízela také pravidelně 2krát týdně hudební program. Se zhoršující se finanční situací podniku restauratér Jeřábek hledal alternativní zdroj příjmů a rozšíření svojí živnosti. On v roce 1933, zřejmě aby nějak si vylepšil tu svoji finanční situaci, tak požádal o rozšíření koncese na prodej piva, ale k tomu se museli vyjádřit ostatní hostinští sdružení ve společenství hostinských a ti to zamítli. Nicméně Jeřábek se nevzdal, získal podporu od různých návštěvníků svých, kteří se obraceli na okresní úřad s tím, že si nemohou dát v kavárně pivo, poukazovali na to, že v té době zrovna městský dům měl problémy, že tam vůbec nedostali nic, takže nakonec okresní úřad změnil názor a koncesi na prodej piva Jeřábkovi udělil. Prosperující éra velkoměstské kavárny neměla dlouhého trvání. Již v době konkurenčního zápasu o nálev piva měl nájemce Jeřábek mnohem vážnější starosti.
Finanční potíže podniku nakonec v roce 1935 skončily úpadkem. Kavárnu poté převzal František Vojanec. Za doby jeho působení byl podnik přejmenován a od roku 1936 až dodnes nese název Avion. Od 30. do 40. let minulého století kavárna několikrát změnila svého majitele. Po únoru 1948 došlo k jejímu znárodnění a zařazení pod komunální podnik. V roce 1950 potom na čas kavárna přestala existovat, protože byla předána olomouckým rozvodným závodům, které zde zřídili závodní klub, nicméně kavárenský provoz se sem znovu vrátil. Na svou dobu velmi moderní funkcionalistický Jordánův dům kromě městské kavárny hostil ve svém přízemí řadu obchodních provozů. Vedle tradiční drogérie zde byla prodejna nábytku, videopůjčovna, zlatnictví, cukrárna, sport či prodejna Darka.